Zdravím vás. Já jsem Dan a Tomikup jsem původně vymyslel pro svoji rodinu. Teď vám ale ukážu, jak si z něj můžete odnést maximum i vy. Pojďme na to. Tak, v sekci Má přání, nečekaně, přidáme první přání. Kliknu sem na ten řádek a napíšu, že si přeju třeba sněžné brusle. Enter. Teprve teď budu psát detaily, jako je barva, velikost nebo nějaký důvod, proč to chci. Já například napíšu, že chci velikost 44. Tak, když chci mít úplnou jistotu, že dostanu přesně to, po čem toužím, tak vyplním i odkaz, aby nedošlo k mýlce a nedostal jsem nějaký jiný model třeba. Jo? Takže vložíme odkaz. A je to. Odkaz samozřejmě není povinný, můžu si třeba přát adrenalinový zážitek. A nemusím ho nějak dál specifikovat, nechám se překvapit, co prostě kdo vymyslí. Já chci mít seznam hezký, takže tady kliknu ještě na ikonku obrázku a nějaký si zvolím. Když jsem vyplnil adresu, tak mi to tady něco už nabídne, jinak můžu samozřejmě nahledat vlastní obrázek. Tak já zvolím tady ty červený sněžní brusle. No, tímhle stylem vytvoříte celý seznam. U každého seznamu je tady ozubené tlačítko. Když na něj kliknete, dostanete se do nastavení seznamu, kde vidíte sdílící ikonky. Jo, můžete to odeslat přes Messenger, WhatsAppem, na Facebook, a nebo si tady prostě skopírujete odkaz a tuhle tu adresu můžete poslat jakkoliv chcete přátelům. A ti pak uvidí celý seznam a můžou si tam jednotlivé dárky zarezervovat. Přičemž, když si je zarezervují, tak vy se to tady ve vašem wishlistu nedozvíte, takže nepřijdete o překvapení. Kdybyste chtěli vědět, jestli něco dostanete nebo nedostanete, tak se jednoduše podíváte na tu adresu. Ale nedělejte to. Tak, teď je ještě jeden způsob, jak sem pozvat přátelé. A to je v sekci Přátelé. Sem můžete napsat e-maily lidí, se kterými si často vyměňujete dárky. Výhoda tohoto způsobu pozvání je v tom, že se vám hned vytvoří virtuální přítel. Já vám to ukážu. Tak, já si tady přidám přítele. Ještě takový detail, pakliže máte v rodině lidi, kteří moc ty internety nemusí, tak si můžete tady přidat třeba virtuálního přítele, babička. Třeba takhle. A to funguje tak, že u tohohle přítele samozřejmě nikdy neuvidíte žádná přání, protože to není člověk, který by se na druhém konci registroval, ale můžete si tady k ní zapisovat svoje nápady na dárky, když vás přes rok napadnou nějaké, anebo si tady můžete napsat, kdy má narosky a podobně. Jo? A tak, když půjdeme zpátky, tak tady vidím, Eva už moji žádost přijala. A já, když si ji rozkliknu, tak vidím, co si přeje, můžu si to zarezervovat, anebo si můžu zapisovat zase svoje nápady na dárky pro ní. Takže je to super věc. Kdykoliv vás napadne cokoliv přes rok, co byste chtěli koupit, tak si to sem napíšete. Tak to je všechno, co jsem vám chtěl říct o přidávání přání na Tomikup. Mám pro vás ale ještě jeden tip. Jestliže pracujete na počítači, tak si vygooglete rozšíření prohlížeče Tomikup. Funguje to tak, že se vám pak po nainstalování tohoto rozšíření bude zobrazovat v každém e-shopu takovéto tlačítko uložit tip na dárek. Když na to kliknete, tak můžete vlastně jediným kliknutím přidat nápad na dárek pro sebe nebo kteréhokoliv z vašich přátel. Je strašné urychlení vlastně celého procesu, takže já vám ukážu, když si to tady přidám jako nápad na dárek pro sebe a pak přijdu na Tomikup, tak uvidím, jo, že se mi tady přidal tady ten produkt, nemusel jsem vyplňovat název, nemusel jsem vyplňovat adresu. Tak to je asi všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Doufám, že se vám Tomikup líbí a kdybyste měli jakékoliv dotazy nebo nápady na zlepšení, neváhejte napsat. Jen díky vaší zpětní vazbě můžeme Tomikup neustále zlepšovat.